našeho prvního hosta, kterým je Daniela Peštová. Daniela Peštová, světová topmodelka a shodou okolností také Češka. Také Češka. Také Češka. Vy jste původně z Teplic nebo odkud? Já jsem ze severu, já jsem z Teplic. Ze severu z Teplic. Vlastně dlouhou dobu jste byla pořád ve Spojených státech a teď tak pendlujete mezi Evropou a Amerikou? A teďko trošku víc cestuju, no, takže... A jak vy to snášíte, prosím vás, třeba ty lety? Mně lítání nevadí, Lítání taky na turbulence mě vadí. Občas. A zažila jste nějaký pořádný? Tak párkrát, ano, samozřejmě těch letů už bylo několik, takže by bylo zvláštní, kdyby nějaká ta turbulence nebyla taková. Takže stalo se mi dokonce jednou, když jsem letěla do Izraele, že to byla taková turbulence, že jsem si dala k sobě pas do kapsy, že až to spadne, aby věděli, která já teda jsem, až budou identifikovat ty těla. Takže jako bylo jich pár takových. No. A taky to musí mít hrozný dopad na to předvádění, pak ne? Já bych byl po turbulencích, tak nebudu moc předvádět třeba 2 dny. A člověk je možná tak rád, že to tam dostal na druhou stranu, že potom o tom že vůbec doletěl, a že skutí na molo a tak. Zase na zemi. Ale řekněte mi, to musí být strašný stres. Já to teda tolik nemám, že jo, jako třeba vy, ale vy si musíte dávat pozor vlastně na to tělo, že jo? Jak pozor, aby se mu něco nestalo tomu tělu? Já to mám volnější, že jo, ale jako, že by se tam přijel na vozíku. Kdybych sem přišel v oberlích, tak se nic neděje celkem, ale je to závazek takový, ne? Tak ono se sádrou se asi modeling dělat nedá, tak? No, ale vůbec, že jo, tak když se škrábnete, to už je malér, ne? Tak se dá zamaskovat a vy teďko většinou jako každý už fotí na digitál a tam to retušování, to je zázrak. Jako tam už pomalu ani nemusíte na co mít figuru? Už to prostě všechno na co mít figuru, když se to dá udělat takovou? No, už ani nemusíte pomalu, no to jako ono se to dá upravit, jako a stává se to samozřejmě. No ne, ale nestresuje vás to někdy? Nebo nestresovalo, že vlastně musíte dávat pořád pozor, aby se vám něco nepřihodilo, protože přece... Ne, tak já jsem nikdy neměla takový pocit, že bych si měla nějaký extra pozor dávat víc než kdokoliv jiný. Jako myslím si, že nikdo nechodíme životem s nějakým účelem si něco udělat, takže tak nějak já si dávám pozor na sebe, tak nějak přiměřeně bych řekla. No ale tak ten dopad, že když třeba předvádíte plavky, to znamená být kompletně v pořádku. Já si spolíhám na to retušování, teda no. Opravdu? Čili vy byste klidně šla zrasovaná pomolu s tím, že oni si tak to... pomolu se nedá retušovat, to pozor taky. No to právě, takže právě jako, že spousta holek, který jako to focení vezmou, ale to molo už tolik zas ne, protože tam opravdu jako ta forma musí být asi trošku jiná. No a měli bychom říct, tak vy jste měla kolik těch titulů? U vás se to měří na tituly, že jo? Nějak? Tak záleží na tom, jako titulky normálních časopisů nemám spočítaný. Titulky normálních to ne, ale těch předních, že jo, takový ty... Tak asi od takových těch, co jsou spočítaný, je Sports Illustrated, což je taková velká jakoby prestižní záležitost v Americe a tam se mi podařilo dostat se 3krát na titulku. A počkejte, a teďko, vy třeba se tam byla 3krát, teda, já měl titulek plno. Gratuluju. Vy jste měla teda ten sportovní, jo? Sportovní. No, já tady mám spíš společenství. No a teďko druhá věc, to je focení, že jo? A teďko třeba to, kde si vás vyberou na to předvádění, to se rozhoduje jak, nebo kde, nebo rozumíte? To pak, když je velká modní přehlídka, oni vždycky říkají, kdo tam bude, tak kdo to určuje? Jako? Tak přehlídky se dělají 2krát ročně. Jaro, léto, podzim, zima. To jsou 2 období, prostě, kde se dělají přehlídky a potom ještě existuje... To se 4, jaro, léto, podzim, zima. Jaro, léto je jedna kolekce, podzim, zima je druhá kolekce. Takže tyhle 2 přehlídky se dělají a navíc potom ještě hot couture, která je taková speciálnější, protože všechno je šitý. Dělá se jeden model, který se ušije pro tu zákaznici na míru, nedělají se 2 ty modely. To ostatní je normálně obyčejná konfekce, která se teda, ty přehlídky jsou 2krát do roka a ty castingy se na to dělají přes agenturu. Takže agentura si řekne, máme zájem o tuhle holku, ta holka jde na ten casting, to oblečení si vyzkouší, buď to se tomu klientovi líbí. Jo, on se kouká, jak to na ní vypadá, jako, a pak řekne, no, tak to bude předvádět ona. Tak. Aha, a tím vlastně se dostanete teda do toho světa, na ty přehlídky a od toho, jak to pak předvádíte. Na nějaký školeníčko předtím, jako jak se vrtět nebo tak? Existuje i to, záleží potom taky každý ten návrhář má, někdo má rád takovou nějakou přirozenost, takže nechá ty holky dělat to, co chtějí. To bych byl já. To se strašně a nebo existují prostě i takový ti borci, kteří učí ty holky chodit, takže někdo má rád ty takový jsou víc... divný, ne?
Jak divný. No, když vás učí chodit, ne, tak... Tak jako některý ty chlapy chodí líp než ty holky v těch podpatkách, takže... Já vím, no, ale on chlap v podpatkách je divnej, ne? Tak já už jako pro mě už ani ne, protože já už si bych viděla tolik za ty léta. No, takový se takže... kolem toho motají, že jo, chlapi všeho druhu, takový zvláštní osobnosti, že hodně, jo. no. A prosím vás, já málo co tak nesnáším jako focení. A vám to nevadí? Nevadí, tak jako nemůže mi to vadit, já se tím živím, takže nemůžu říct, že mi to vadí. No ne, ale třeba to focení, a to vaše, to je ještě takový to úmorný přece, že jo, v ateliéru, nebo ve studiu, že jo. Nebo i venku, záleží na tom. Tak venku to je lepší, že jo, ale ve studiu dají vždycky papír na zem nebo co, a teď ty světla furt to pípa a furt dokola, to musí něco úmorného, nebo u vás je to focení probíhá jinak? Tak je to... A říká, dává vám nějaký pokyny třeba? Ano, i to, tak jo, samozřejmě. i to jako... si dovolí, jo. Tak já to mám radši, když mi někdo řekne, co ode mě chce, protože potom jsme rychleji hotoví, než aby mě tam nechal trápit se hodinu. A co od vás jako může chtít fotograf? Tak většinou by fotograf řekl, jakou chce náladu. A vy mu ji dodáte? Na počkání. Na počkání? Okamžitě, A prosím vás, jaký jsou druhy nálad? Tak, Řekne radostnou? Ne, tak takový ty nejoblíbenější jsou, když děláte německý katalog a oni vám řeknou, že nechtějí, aby to bylo katalogový. To je úplně nejlepší. Aby to nebylo? Aby to nebylo, že to chtějí takový... Promiň, já málem zapomněla. Že to takový editoriálový, což tím myslí, jako, že nechtějí asi takový úplně pózování, chtějí spíš něco takového relaxovanějšího. Ale já si myslím, že... No, ale nálady jste říkala, tak jaký můžou chtít Dobře, tak nálady? chtějí třeba veselější nebo vážnější. No ale vážnější chtějí taky. No. Oni si stěžují, že se to hůř prodává, když je to vážný. To mají se mnou tenhle problém. Aha. Mě fotějí vždycky takhle. A takhle jsem za zdí třeba, nebo tak. Ale tak fotějí všechny Čechy tady. Takhle. No, to je upřený pohled, jako ostrý. Ale a jeden fotograf mi řekl, abych udělal něco nevšedního. No to miluju, tohle, to nevšední. No, já jsem řekl, že bych šel domů. Teda. No, to bych řekla to samý asi, A tady prý jste skoro nepředváděla až nedávno. Tady jsem nepředváděla až nedávno, hlavně z toho důvodu, že jsem tady až tolik nikdy vlastně nebyla. Takže... A nedávno...